No tak můžem připravit, pozor, jedem! Doufám, že se nevybaví. Dobrý? Ne? Tak co teda? Počkej, Páťo. Mami, já jdu něco zkusit. Jo. Au. Ty jsi to tady prošlápla. No, jsem těžká. Já jsem přibrala teď nějaký Jak kilčo. pasátko. Asi. A jej. Ten je první. Prosím tě, ty to máš jak horu